Tak vítám tady pana Kovaříka, pana předsedu LTC Sušice. Ten v úžasným dobovém oblečku určitě má něco zásadního na srdci a protože už je to pán taky v letech, tak si to musel napsat. Já to mám taky. Takže jedna krátká otázečka, aby jsme navodili takovou nějakou odlehčenou atmosféru. Jirko, prosím tě, slyšel jsem dobře, že ty jsi se dostal k tenisu přes nějaký dluhy tvýho táty? Naopak, já jsem se dostal k tenisu přes dluhy nějakého opilce, který místo, aby zaplatil řádně československou měnou, tak tam zaplatil raketou. A já jsem tu raketu našel, dal jsem si ji a s Vencou Blažku jsme šli hrát, protože bylo tenkrát horko, tak ho to už nebavilo a já už jsem u toho zůstal. Takže díky tedy nějakému opilci, který Bulva zaplatil raketou, jsem se dostal k tenisu. Takže vidíte, díky za potlecenku, vidíte, že cesty osudu jsou nevyzpětatelné a že stačí opravdu někdy málo a změní se vám život úplně z hůru nohama. Tak a to už bylo takového toho odlehčeného a teďka přijdou ty zásadní řeči. Projev má pan předseda Kovařík. Děkuji. Prosím tě, jak se to sem dá? Jo. Já to tam musím mít v tom, abych mohl číst, protože jsem... Pardon? Blíž. Vypadám jako docent Špirk, víte. No, ale já jsem mě nic jiného nešel, boty jsem koupil za 195 v americký u Vietnamců, košili jsem měl doma a kalhoty v Lidlu prodávali 150 korun. Vážení tenisoví přátelé, milí hosté, je mi velkou ctí, že mohu krátkým projevem přispět k oslavě 90 let sušického tenisu. Pojali jsme to trochu velkoryseji, než by se hodila na náš zrovna největší klub, ale taky jsme vydali almanach, pozvali jsme kapelu, vidíte to, máme tady významné hosty a možná se někteří z vás dočkají občerstvení. Až Jirka Milford sundá tu pásku české policie tam, tak nebojte se, není tam žádný vyšetřování závažného trestného činu, je tam opravdu občerstvení. Ale protože je vás strašně, tak prosím vás, dělejte potom rychle, aby na vás na každý odbyl. Přesto si myslím, že slavit se má. Slavili jsme dřív skromněji, slavili jsme, jestli si pamatujete, v Sokolovně, ale ty 90, tam už stojí za to vyndat nějakou kačku z kapsy. Zvlášť k tomu, že prostě se tomu sportu v Sušici díky právě tady zmíněnému starostovi daří a nejen sportu, ale i kultuře a celému městu. A my si můžeme dovolit takovouhle krásnou oslavu i díky našemu krásnému městu. Vždy je třeba vzpomenout na historii našeho klubu a uvědomit si, že bez nadšenců, kteří v minulosti umístili naše kurty právě sem, na břeh Otavy, do krásného prostředí, by nebyla ani oslava, ale i výborné výsledky sušických tenistů a zda vůbec by tenis v Sušici byl. Nechci se vracet hluboko do historie, to najdete v almanachu, který jsme se pokusili napsat, největší zásluhou na to má Roman Důzor. Chceme touto oslavou, jenom prosím vás, poslední almanach vyšel 10 let po založení tenisu v Sušici, to znamená, po 80 letech vyšel další almanach. Chceme touto oslavou připomenout, že pořád tenis v Sušici existuje a nejen to, snaží se rozvíjet a reprezentovat město v celém regionu. Rád bych ve zkratce se zastavil u dění v sušickém klubu u doby, kdy jsem už mohl lépe vědět, co to vlastně tenis je. Na začátku jsem tenis vnímal jako klub z ulice, hlavně z hospody, jako sdružení nějakého společenství, kde když se přiblížíte 10 metrů od plotu, tak musíte stišit hlas,
abyste nerostili sušické tenisové hvězdy. Taky si později pamatuju, že nejmenovaný hráč Ludvík Urban odmítal hrát zápasy, když vedle na fotbale začala hrát hudba na zahájení fotbalového odpoledne. Byly doby, kdy tenis byl u komunistů na indexu jako buržoazní sport a spoustu lidí se v práci s tím, že hraje tenis, moc nechlubilo. Ale i přesto právě v té době se tady hrál na tu dobu nejlepší tenis. Běhala tady řada krajských vítězů a finalistů, hrála tady republiková medailistka Jája Klimentová. Tenisové úspěchy pokračovaly a vždy se našli jednotlivci, kteří nechali o sobě vědět, jak v krajském, tak v celostátním žebříčku. Nemůžeme zapomenout turnaj po Šumaví. Vždyť si všichni vzpomenete na hráče Šembor, tedy já si vzpomenu a některý z vás. Víme Líděško Krajčík, to byl Slovák, nejlepší hráč Slovenska, který měl dlouhý kalhoty, tady hrával. Byl tady Pavel Korda, státní trenér později. Pan Široký, Jirka Javorský tady hrál exibici. No prostě smetánka a špička československého tenisu tady na kurtech byla. Co bylo ještě zvláštní na sušickém tenisu té doby, a ono i dnešní doby, existovaly tady rodinné klany. Díky jim pak tenis měl pokračování v dětech nebo vnoučatech. Vzpomeňte třeba rodinu Záhorodných. Paní madam, jak jsme ji říkali všichni, Záhorodná, prakticky neopustila za celý život dvorec číslo 1. Rodina Klimešů, ta hrála prakticky závodně celá rodina. Takže v letní sezóně, když se hrála soutěž, tak vlastně neměli nikdy oběd. Na Karlově to moc vidět není. Ale jinak opravdu to bylo dost zajímavé, že prostě i maminka hrála, já si na to velmi dobře pamatuju. Rodina Kratochvílů. Táta byl předseda, maminka v baru, Pavel, zvláštní, samozřejmě Olda hrál taky mladý, ale Pavel, to byl vlastně falzifikér tenisového zboží tenkrát. On si vyšíval, představte si, značky na svoje triko. Naštěstí to teď neprodával, takže to bylo v pořádku, bylo to pro jeho potřebu. Takže to byla rodina Kroupů, vy si to vemte, Pepí Kroupo s 2 klukama. Dneska mají i vnoučata hrajou. Teď Natálka třeba, to je vnučka Pepíka a Alenky Kroupů, tak ta reprezentuje Plzeňský kraj příští týden na univerzitě mládeže v Brně. No samozřejmě rodina Švarckopů. Tam to šlo samozřejmě až do vnuček taky. Dále Veverků, Křenků, Švelchů, Danešů, Večvářů. A potom, to ještě dál, já bych nepřebíhal, až to už to řeknu, tak já ty rodiny, možná jsem na někoho zapomněl, ale Sulanů, ježišmarja, Sulanů, ten kdyby vzal všechny manželky, tak jich to bylo. Šašků, 2krát Brožů rodina a Brožů rodina, Tonda a Mareče. Je samozřejmě Páreckých teďko, Růzů a v neposlední řadě Valíků. Doufám, že už přestane rodit ty děti. To by bylo moc, už bychom se sem nedešli. Proč se tady v těchto dobách rodili dobří tenisté? My jsme, nebo všichni tady, co hrávali, jsme trávili na kurtech na jaře a v létě vlastně celé dny. Nejezdilo se na dovolenou a dospělí hráči vždy přišli s radami, jak držet raketu a jak hrát. Určitě si někteří z vás, co jsme tady, pamatujeme na pana Exnera, pana Urbana, pana Klimeše, kteří přišli s radou a řekli nám, jak to držet, jak zahrát servis a jak vlastně. Zajímavé je, že ten pan Urban se většinou držel u těch děvčat, to jsem nevěděl. Měl jedinýho chlapa, který hrál, to byl Pavel Kratoch. Všeobecně vlastně se víc sportovalo, jo? Byla prostě jiná doba. Tenkrát to prostě tak bylo. Já si nepamatuju, že bych byl někde jinde, kromě fotbalu a tedy tenisu, hlavně pak fotbalu.
Pak přišla revoluce a náš klub se poprvé za celou dobu osamostatnil a vrátil se k názvu LTC. Přišel obrovský boom rekreačního tenisu. Jestli si vzpomenete na fronty, tam před 7 hodinou, kdy členové čekali na otevření, aby pověsili cedulku na hraní. Kdo chtěl hrát od 17 do 20, musel brzo stát nebo čekat, že se neuvolní kurt. Vzhledem k tomu, že se ztrácely cedulky větrem, i když vítr nebyl někde, přešlo se na zámečky a švindlovalo se stejně. Než už z křesla domova zadáte kurt přes internet a je jenom na vás, jestli přijdete nebo ne. Někdy to je tak, že ani nepřijdete a radši ten kurt necháte prázdnej. Taky se rozšířil společenský život. Na kurtech naše barmanky odcházely v ranních hodinách s velkou tržbou domů. Většinou jim dělal doporučovat fyzicky vyspělý muž z řad opilců. A tak měli barmanky nejen strach o peníze, ale i o zdraví ochranky. Byly plesy, pamatujete si, hrál tady Hašek, hrál tady Jágr a trénoval tady i Tomáš Mít. To samozřejmě nemohlo mít dlouhé trvání a tak se život klubu sklidnil a běžel v dobré atmosféře dál. Závodní tenis v té době ze začátku zkomíral, ale cestu, kterou nastolila naše trenérka tenkrát Marta Švarckopová, dovedla v poslední době naše hráče ke krajským medailím a obsazujeme mládežnický i dospělý tenis na všech frontách kraji. Nesmíme zapomenout, ani v té době se hrály celostátní turnaje Ačkový. Jehož ředitelem taky byl Pavel Kratochvíl, tady je zajímavý, já ho tu už po třetí. Hráli se tady mladší žáci Ačkový turnaj, hrála se tady starší žáci Ačkový turnaj a jednou se prostě domluvili a nebudete věřit, že jeden z těch turnajů taky vyhrál Tomáš Berdych. Takže až se podíváte do toho katalogu, tam ho uvidíte. My jsme ho těžko poznali, pak jsme volali všude po světě, nakonec 95% byl poznaný. Je pravda, že nejlepší výsledky byly hlavně, když nebyly nikde haly. Tak jsme mohli konkurovat i na celostátní úrovni, protože podmínky byly stejné pro všechny. Ale vždy jen do ukončení základního vzdělání nebo ukončení Gimplu maturity. Pak odcházeli naši finalisté, vítězové krajských přeborů na univerzity po celých Čechách a tím do jiných klubů. To se jen tak nezmění a proto vedení klubu drží filozofii rekreačního zájmového klubu s akcentem na mládež, kde se snažíme každoročně přilákat nové adepty tenisové hry. Platíme trenéra, pořádáme turnaje pro děti. Pro rekreanty, pro naše hráče, členy pořádáme turnaje a oprášili jsme taky turnaj pro dospělý pohár po Šumaví. Samozřejmě ne v takové kvalitě, jako byl tenkrát. To je cesta, kterou nyní klub jde. Milí přátelé, jsem moc rád, že jste nezapomněli na tenis Sušici a všem vám, kteří jste byli nebo jste členy našeho klubu, díky. Bez vás by sušický tenis nikdy nebyl a doufám, že díky vašim potomkům tenis na Fufernách nikdy nezanikne. Díky za pozornost.